Dobrý, já jsem Šadran a vítejte u další epizody ze snového snění. Uvě, na vincí boxu. Nazar. Zdravíčko. Tak a my se už chýlíme konečně k tomu tíženému výsledku. Že jo, zabijáku? Jo, tak my tady vyhodeme mezi tím dřevo, takže znova zatopíme a jdeme na to. Jo, no, se nedív, doufám, když... že jste věřící, ale se... nějak mi to nebubla. Nedív se, když jsme zatopili poslední epizodu. Jak mi nechce bublat ten kotlík? Nechce tam víc vody? Já si nejsem jistý, jestli to vůbec chcete, oheň. Chce. Já myslím, že nebubla, totiž. Zkus to tam naházet bez toho. Třeba to potřebuje bublat jenom, když to bereš z toho. Má to slime efekty? Ne. Tak to... Ne, jo, protože tam došlo dře... Počkej. To nehoří. A bereš to do... Ježíš, nepoučitelný. Ono to hořelo. Bereš to do normálních lahviček, jo? Jo, tak proč mi tady se objevily kleje? Já nevím. No, tak... Dobrý. Hlavně řekni... To se sní. No, bohužel. Asi už to nepůjde. Neříkej, že jsi to zkazil. Jo, zkazil, zhasl se oheň. Oh. Ale voní to hezky. Jo. Takže budeme muset odznova. To je noční můra. Jak moc odznova? I přesto, že je hezky. Jo. Takže jdeme na lov znova netopejruch. Okay. A co vám ještě chybí? Můžeš to nějak si sumarizovat? My jsme věděli, jak jsme na tom. Počkej, takže musíme znova udělat ten Felce String, takže znova musíme udělat od Firity. To bychom měli mít na to saplingy, nebo už udělaný snad. Jo, od Firity máme jedno. Prohlídně medny, no. Vyspikatony, tak stringy potřebujeme. A potřebujeme nechat tuláka, aby nevařil. Ale zatím se mi dařilo, ale stringy mi chybí. Jako z pavouku? Jo. Tam jsou. Jeden string. Tam jsem viděl. Mám jeden u sebe. Výborně. Tam mám dva, když tak. Tak. Takže to můžu hodit hnedka do kolovratu. Až se vyhnou ohnivým. Už mám 4. Ale jo, jo, dobrý. Oni v kolovratu jsou 4. Takže kolovrat už stočí. I krása, to už jsem si myslel, že už budeme skoro ve finále. Jo, a ono nic. Tak. Já tam přehodím ještě tu lepku. Nikdo nepanikařte, mám tady beta. Nice. A nice, máme nice. Další Wool of Bed, uvě. Jo, paráda. Jak to rychle, co? Jo no. Už máme vyhlínutý ty spoty, tak už to jenom to, už to jenom grindíme. Tak co mám teď? Dobrý, já chybět? Mám jeden mes. Naštěstí se stačil mezi tím rozmnožit. Super. Co jsem dal tam nahoru. Tam to se dělá, mandragon, ruby jsme měli taky, artichoko, myslím, že nám bude chybět, jo, ten tady roste. Ten tady roste. Takže tohle máme taky. Ten glintweed, myslím, že se taky namutoval. Co? Glintweed. Ta zeleno-žlutá kytka, co je tady venku, pětkrát. Jo. Green Beast Food. Tak. Nůžkama. Šup a ještě potřebujeme co? Ještě jednu věc. Jo, ten Arctic. Ty krása, ten oltář už má 3,5 000 toho, energie. Tak když jsem tam hodil ten... tu hlavičku.
Co uděláme s tím nepovedeným zbytkem? Za stálého míchání pomalu vyléváme do kanálu. To zní jako dobrý recept. Udělal bych tohle. A frknu to tam zpátky. To musíš přijít, viď? ty ne. Lahvičky máme? Mám tři. Sebe jednu. Já tři. Okay. Glásy, víš? Glásy. Betry, mám tři. Sepa, já to... Akorát udělám prostě chr, mě už dochází palovač. Zapalovač? Takže když najdu tadyhle flint and steel... Nehoří náhodou taky charcoal block? Nebo coal block? Jako uhlí? Měl by. To by bylo, myslím, že mnohem lepší. To vždycky by mohlo vydržet i díl. Máme uhlí, jo, máme. Už to tam beru. A vždycky přejdu přes tu kytku, ty. Ona je tady nastražená hezky. Tyjo, tam jenom číhá. Než to nastraží před dveře. Stejně ti dostal. Evidentně ne. Tak, hotovo. Tak, jde na pokus number two. Jo no, a že by to možná... Šedro neumí si toho. Já se druhý, toho možná ujmu. Druhý čaroděj v pořadí. Okej. Strašný bordel v inventáři teďko. Ale co to bylo? Ten zvuk? Hele? Co je? Co se stalo? No podívej se. To již na ty kytce, co? Na to. Jo, mě to dělá taky tak, no. Co to je? Co tady vyrábíte? Co to je za vlastnost? Wow. Počkej, já něco zkusím. Uhlího máme oblíbené dost. Poslední věta před smrtí. To je vlastně, není to tím, že prší? Jo? Možný, souvisí že to s tím určitě. Je to možný, jo. Že to furt zapaluje člověk. Čo, už je to v bezčí. Můžeme se do toho pustit? Jo. Podpáleno. Okej. Počkej. Ne, neházej. Ups. Protože ono prší a zhasuje nám i oheň. Tak to je blbý. O co jsme přišli? Já jdu hledat do toho díla. Šedro ne. Asi jdu zase skočit. Tak pánové, potřebujeme koton znova najít. O bože. A já jdu dělat tunel na neto pro notepíra. Začne pršet, tyjo. Už vím, jak se tady ten díl jmenuje. Díl plný failů. To je blbej sen. Ty krása. Kdo chce palici? Teda pokud budu mít dost dřeva. Dřeva je tu skoro stek. No, to už mám. Já to musím pomalu, ale vydechávat. Já naštěstí vůbec nevím, co děláme, ale co se pokoušíme, takže já jsem v klidu. Jsem na tom podobně. Že to nemůže být obyčejný koton, ale ten vyspy koton, jo.
Jo. Mm-hmm. Hledat mezi stromama. Ne, on je všude. Jo, potřebujeme minimálně 3. Tak. Tak a máme pořádný tofu. Budeme dělat pořádný nástroje. Jo, ještě bych mohl udělat bednu na to. Bedna je v bedně, nějaké jsou bedny. Pozdě už jsem si vykroftil. Takže co budeme potřebovat? Sekiru a palici. Tak, sekera. Raz. Dva. Tři. To já jsem se dostal až to, až k takový ty ropný skvrně, co mám na mapě. Jo. Tak, kámen teďko. Ještě tohle. To zdá se mi, že ty mobové se teďkon spawnují nějak víc. Ale jenom jednu. Užovan, či mají znovu 2 diamanty? Mně už to je jedno. Kapitánův deník 5 milionů, fáze rezignace. Tady nepotřebujeme nějakou kůži z krávy nebo něco takového. Asi ještě ne. Neříkej, určitě jo. A potřebuji zabít pár kráv. No jo. Ale minimálně jídlo z toho potřebujeme. Co mohlo být? Tak jsem zvědav. Jestli se mi tady naspomenujou potom netopíry. Máš nějakou specializovanou místnost na to, jo? Jo no, 3x3 tunel. Většinou se mi do toho vždycky něco naspomenoval. Arténu máš? Nemám, ale vyrobím si ještě tak. To by bylo dobrý. Tak. Hrobové ticho. Jo. Vidění.
Aby jsme nevypašili netopíra. Jo. Já už myslím, že to jsou nějaký pikl na to, koho zabijem první z těch dvou. Ty máš dva netopíry. No a my jsme jako dva lidi, co zkazili ten potion. Hlásí se dobrovolně? No, nevím, jestli by nám to pomohlo. Třeba by to zlepšilo náladu potom. Pokud dropujete to, co netopír, tak by se o tom dalo uvažovat. Jo. Plnu už máme, nebo nemáme? Po tu, ten koton? Ne, ještě někdo mě hrál dnes. Tak já jdu taky jednou z té jeskyně ven. Kolik toho potřebuješ? Kotonu? Potřebujeme minimálně 3. Okej. Okay. Ale noči sežente víc. Už mám jeden. Jo, ty si děláš srandu, já tady běhám všude, jo. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm jich mám. A konečně mám jeden. Jo, mě to dneska laguje zase. Kopu a... Ale jednou koukám, že nekopeš, že pokáš boky. No já to tady musím trošku dotemnit, víš, aby to bylo nějak. Tak můžeme naplnit čas zatím nějakýma historkama. Myslím, že teď to bude už úplně nějaký přímočarý. Co vy na to? Jo, můžeš začít, no. Jo. Okej. Okay. A nevím, jestli bude nějaké pokračování. Tak já mám příběh o tom, jak jsme tady strávili 6 epizod děláním jedné věci a potom teda dva frajeři tady za blbýho počasí spálili všechny ingredience. Já za blbýho, já jsem byl, mě zazdluji samovolně oheň. Aspoň už víme, že za deště ne. Minimálně nad tím udělat střechu. Jo, já myslím, že to půjde. Co by mě třeba zajímalo, kdybych se zeptal Naralo, jestli to, jak jsi se vůbec dozvěděla o NC Boxu? No, z Lexen se mi ozval sám, ale poprvé jsem o tom slyšela od Spikea. Aha. Dáli na jednom serveru. Hrál tam a tady. Potom něco vyprávěl. Jo. No, já jsem ho i sledovala, že jo. Tak. A dobrý? No, dobrý, paráda. To jsme rádi. Jo. A taky. Tak. Tak jeden koton jsem našel, jeden. Já už jsem zase věský. A už jsi něco točila? Tady ze serveru? Jo, dneska no. Právě nemám zpracovaný. Něco tajného? Ne, ale uvidíte sami. To je prostě takovej úvodní díl, jenom takový začátek. No to klidně můžeš říct, tohle stejně bude vycházet asi týden potom. No, žádný tajemství tam není. No, jak si hledám nějaký místečko a... Aha. Jo. Začátek, no. Já jsem normálně dropnul creeperovo srdce. Drot? Ale to nás nezajímá, creeperovo srdce my potřebujeme, ne to no. Já. Co nás zajímá je, že tady ta epizoda tady právě skončila, takže děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou. Naschle. Ahoj.